To, co tady vidíme, je optická demonstrace, která ukazuje, jakým způsobem využít softwarové řízené sítě, takzvané SDN, na té nejnižší optické vrstvě, na vrstvě L0. V podstatě jde o to, že dochází k oddělení síťového hardwaru a síťového softwaru. Ta konkrétní ukázka, kterou jsme sem přivezli, spočívá v tom, že máme přepínáč, který funguje na čistě optické vrstvě, nestará se o jedničky a nuly, nestará se o pakety, nestará se o stovky gigabitů za sekundu, ale pracuje pouze s optickým spektrem, s barvami, s frekvencemi. Ten optický přepínáč je nastavený způsobem, že hlídá úroveň optického signálu na nějakém stupni portu. V okamžiku, kdy nám vede lokomotiva do tohohle krásného vláčku do místa, že přeruší optický svazek, bude vidět na monitoru, že se video na chvilku jakoby zastaví, zamrzne. A pokud by tohle bylo celé, tak by to video prostě neběželo, zatímco my jsme k této infrastruktuře přidali aplikace využívající principy SDN, která spočívá v tom, že v okamžiku, kdy dojde ke ztrátě signálu, přepne všechny důležité přenášená data na záložní trasu. Je to zajímavé vlastně ze dvou věcí. První z nich je ta, že tohle všechno děláme na optické vrstvě pod těmi pakety, což má velkou výhodu v tom, že pak po takové síti dokážeme přenášet i něco jiného, než jsou data, než jsou pakety. Například fyzikální veličiny, třeba přesné časové značky, nějakou frekvenci, optické impulzy a podobné věci. Takže to je ta první část, to je ta optická vrstva. Druhá věc, proč je to zajímavé, je SDN. My tady důsledně rozlišujeme jaksi hardwareovou vrstvu, nějaké železo, které umí třeba přepínat pakety, když bychom se bavili o vrstvě L2, nebo v našem případě něco, co umí směrovat různé barvy světla mezi různými porty. A oproti tomu někde bokem stojí softwarová aplikace, která umožňuje všechno tohle řídit. My v rámci CESnetu vyvíjíme i hardware, i software. Ten hardware funguje na takové bázi, že my ho vyvineme v nějaké laboratoři, pak ho neuvádíme na trh, máme na to licenční partnery, kterým tento design, tento návrh licencujeme a oni ho vyrábí pod svým jménem, ho uvádí na trh.